dnešním díle jsme zapojili policii do pátrání po Krištofovi. Podíváme se do ateliéru a popovídáme si s účastníky a nakonec Krištofa možná i najdeme. Vítejte u druhého dílu našich minut s názvem Cesta. Viděla jsi toho ležu z druhého? Ten je mega dobrý. Ty svaly! No, co je? Tak počkejte chvilku. Máme tady případ. Ztratil se od díla. Ano, co chcete? A kolik nám dáte? Tak mi to berem. Dnes odpoledne jsme navštívili filmové ateliéry, herecký ateliér, muzikálovo-herecký ateliér a muzikálovo-taneční ateliér. Ve filmových ateliérech natáčeli, v hereckých ateliérech hráli, v muzikálovo-tanečním ateliéře zpívali, tančili a hráli a v herecko-muzikálovém ateliéře zpívali, hráli a tančili. Bohužel v žádném z ateliérů se nám nepovedlo Krištofa najít a proto pokračujeme v pátrání dál. Vaše jméno? Nicole Santino. Viděl jste někdy Krištofa? Kdo je Krištof? Vaše jméno? Martina Jerešová. Viděl jste v poslední době Krištofa? Ne. Vaše jméno? Jakub Herget. Viděl jste v poslední době Krištofa? Ne, neviděl, ale nebude na talent show. Mí kolegové se ptali účastníků uměleckého kurzu, zdali někdo z nich Krištofa neviděl. Všechny místa důkladně prohledali, ale Krištofa se jim nepovedlo najít. Byla nám řečena jedna indicie, která by nám mohla pomoct, a to, že by se Krištof mohl objevit na dnešní talent show. Zůstáváme proto tedy dále na místě a o dalším pokroku vás budeme informovat. Na talent show policie pořešovaného odíláka nenašla, ale na stanici se k nám dostalo anonymní obvinění na Mickey Mouse. Po pečlivém přemýšlení policie došla k závěru, že obviněného je potřeba odsoudit. Živý záznam ze soudní síně vám náš mediální ateliér přinese již zítra.